videa o slovních úlohách, které vedou na soustavy lineárních rovnic. Připravila jsem si pro vás 4 úlohy na toto téma, tak se na něj pojďme podívat. Třída má 32 žáků. Na hodině matematiky chyběli 2 chlapci a tak bylo v učebně 2x více dívek než chlapců. Kolik bylo ve třídě dívek a kolik chlapců? Tak pojďme si to označit. X si můžeme označit třeba chlapce, počet chlapců. Jo, chlapci, samozřejmě počet. A Y budou dívky. Tak, to teda znamená, že celkem máme 32 žáků, to znamená dívky a chlapci dohromady X plus Y je 32. Jo, to je jednoduchá rovnice určitě. A pak tu mám informaci, že když chybí 2 chlapci, takže od x musím odečíst 2, jo, tím vlastně zajistím, že budu mít odpovídající počet chlapců zrovna ten den, tak bylo v učebně 2x více dívek než chlapců. Takže já bych z toho potřebovala vytvořit rovnici, že se to má rovnat. No a když to těch dívek je 2x víc, to znamená to y je 2x větší číslo, tak abych tady mohla napsat tu rovnost, je třeba teda ty chlapce, samozřejmě bez těch 2, protože ti 2 tam nejsou, vynásobit 2, že, aby byla zachovaná rovnost, protože to y je 2x větší číslo. Takže celé to x minus 2 musím vynásobit 2. Jo, je důležité vynásobit celé x minus 2, protože ten dvojnásobek je až poté, co ty 2 chlapci chyběly. To znamená, musím určitě násobit x minus 2, nejenom x. Jo, to by pak nevyšlo. Takže to je naše soustava rovnic a teď pojďme vyřešit. Řešení soustavy rovnic víme, že je metoda sčítací a dosazovací pro nás, takže já si zvolím třeba metodu dosazovací, znamená tady si třeba můžu vyjádřit y, což bude 32 minus x, protože se mi bude určitě lépe dosazovat za y. A pojďme si upravit i tu rovnici. Jo, takže já si roznásobím závorku, takže budu mít 2x minus 4 se rovná a místo y teda dosadím 32 minus x. Takže už mám jenom jednu rovnici, odeznáme x, takže ji dořešíme. Takže x si dám na jednu stranu, takže x mám tady a tady, takže 2x a plus 1x, které převedu na druhou stranu, se rovná 32 plus 4. Takže 3x se rovná 36 a po vydělení 3 x je teda 12. Jo, znamená to, že mám 12 chlapců ve třídě. A kolik mám dívek tím pádem? No, víme, že metoda dosazovací je dobrá v tom, že rovnou můžu dosadit do toho vyjádřeného. Znamená 32 minus 12 je 20 dívek. Jo, takže odpověď na otázku potom je, že ve třídě je 12 chlapců a 20 dívek. Tak, pojďme na druhou úlohu. Lukáš a Matěj sbírají modely autíček, takzvané angličáky. Lukáš má mnohem více autíček než Matěj. Kdyby dal Matějovi 6 autíček, stále ještě by měl 2x více autíček než Matěj. Aby měli oba stejně, museli by mu dát 16 autíček. Kolik autíček má každý z nich? Takže já si nemůžu dát Lukáš, Matěj, ať se mi to dobře pamatuje, tak si dám místo X a Y, si dám prostě L a M, jo, jako Lukáš a Matěj. Takže od Lukáše ta první věta říká, že kdyby Lukáš dal Matějovi 6 autíček, takže od Lukáše musíme odečíst 6 autíček, tak stále by to L minus 6 bylo 2x větší číslo, než to, co by měl Matěj. Takže když já od Lukáše odečtu 6 autíček, tak je dávám teda Matějovi. Takže Matěj bude mít teďka plus těch 6 autíček. A těch 6 autíček nesmíme zapomenout, jo? Ty se nemůžou ztratit. Oni jenom od Lukáše, kterému jsme těch 6 autíček vzali, přešli k Matějovi, kterému jsme teda těch 6 autíček přičetli. A teď ještě vím, že pořád to L minus 6 je 2x větší. To znamená, musím celého Matěje z navíc 6 autíčky vynásobit 2, abychom určili, nebo abychom zachovali tu rovnost. Jo? Takže ta první věta, když ji potrhnu celou,
je vlastně dána tuto rovnici, kterou jsme si teďka vytvořili. To znamená, Matějovi jsme dali 6 autíček od Lukáše, takže Lukáš minus 6, Matěj musí mít plus 6, ale pořád to L minus 6 je dvakrát větší číslo, proto musíme vynásobit dvěma M plus 6. Tak. A druhá rovnice vychází z té druhé věty. Aby měli oba stejně, museli by mu dát 16 autíček. Takže Lukášovi odečteme 16 autíček a potom bude mít stejně jako Matěj, který si těch 16 autíček vezme. Jo? A to je ta druhá rovnice. Tak, zase si z toho něco vyjádříme. Já si třeba tady vyjádřím z druhé rovnice, protože to vypadá jednodušeji. Vyjádřím si z druhé rovnice třeba Lukáše. Takže Lukáš bude Matěj plus, a 16 plus 16 je 32. A dosadím do první rovnice. Takže místo L píšu M plus 32. Šestku opíšu. A pravou stranu si roznásobím. Takže 2M plus 12. Tak, aby mi to vyšlo kladně, tak si M-ko dám doprava. Takže 2M minus 1M je 1M. Jo, 2M a 1M. A teďka čísla, ty si dám doleva. 32 minus 12 a minus 6. Jo, takže 20 minus 6 je 14 a to je teda M. To znamená, Matěj má 14 autíček, no a Lukáš má těch 14 plus 32, to znamená 46 autíček. Jo? Takže odpověď, kolik má každý z nich, Lukáš má 46 autíček a Matěj má 14 autíček. Jo, vždycky si pak můžete zkontrolovat, že to, co nám vyšlo, je vlastně pravda. Pokud ty rovnice máme správně, musí nám to vyjít. Jo, to znamená, když vezmu Matějovi 6, to znamená 40, když Matějovi dám 6, to znamená 14 plus 6 je 20. Lukášovi jsme těch 6 vzali, takže ten má 40. Tak opravdu Lukáš má pořád dvakrát víc než Matěj. Jo? Tak. Třetí úloha, hospodářka školy objednala do nové školní jídelny stoly a židle za 123 000 korun. Jeden stůl stál 2250 a židle 650. Celkem objednala 140 kusů nábytku, který má být v jídelně uspořádán tak, aby u každého stolu byl stejný počet židlí. Kolik židlí má být u každého stolu? Tak. Pojďme si to teda zase zapsat. Takže x bude třeba počet stolů a y bude počet židlí. Tak já vím, že celkem mám 140 kusů nábytku. To znamená, že x plus y je 140. Jo? Tak, vím, že jeden stůl stojí 2250. To znamená, když jich kupuju x, tak zaplatím za to vlastně x krát těch 2250. Jo? Protože jeden stůl by stál těch 2250, dva by byly dvakrát 2250 a tak dále. A když jich mám x, tak to bude x krát 2250 neboli 2250x. K tomu přičítám židle, které ještě kupujem. To znamená, židle stojí 650, židlí mám y, proto budu mít teda y krát 650, to zaplatím, takže 650y se rovná 123 tisíc. Tak, no a teď musíme si zase zvolit metodu řešení, protože tu soustavu už máme, tak já si zase vyjádřím třeba x. Takže x je teda 140 minus y a dosadím do druhé rovnice. Jo? Takže místo x píšu 140 minus y. Zbytek opisuju, to znamená plus 650 y je 123 tisíc. Teď musíme roznásobit.
Jo, to znamená 2250 krát 140, to je 315 tisíc. Minus 2250 y plus 650 y je 123 tisíc. Tak, y-ka si dám doprava, abych to měla rovnou kladné, jo. To znamená 2250 minus 650, to je 1600 y. A vpravo budu mít 315 tisíc minus 123 tisíc, což je 192 tisíc. Tak a vydělím samozřejmě 1600 a y bude 120. Takže máme 120 židlí a potom stolů, samozřejmě vím, že dohromady je 140, to znamená 20 stolů. Jo? Tak to je zatím odpověď na otázku, kolik jich kupuju. Ale tam je otázka trošku jiná. Kolik židlí má být u každého stolu? Takže když mám 20 stolů a celkem 120 židlí, tak samozřejmě stačí mi jenom vydělit 120 děleno 20. Jo, takže kolik židlí bude u každého stolu? 120 děleno 20, 6 židlí. Jo, každý stůl dostane 6 židlí a akorát se nám to vejde. Tak, všecko. A poslední úloha. Rozdíl dvou přirozených čísel je 15. Rozdíl jejich druhých mocnin je 825. Určité tato čísla. Takže my teda víme, že x minus y je 15, jo, rozdíl dvou čísel je 15. A rozdíl jejich druhých mocnin, to znamená x na druhou minus y na druhou, je 825. Tak, já bych tady dělala malou poznámečku. Jenom ten rozdíl druhých mocnin, abychom to nepletli s druhou mocninou rozdílu. Jo? Druhá mocnina rozdílu. Abychom to zapsali správně. Jo, je to takové slovíčkaření, ale je to důležité. Druhá mocnina rozdílu, to je vlastně toto. X minus y, to celé na druhou. Jo, my máme rozdíl druhých mocnin. Je to důležité, jak je vlastně to sousloví poskládáno. Podle toho samozřejmě vypadá potom ten výraz. Tak, takže naše soustava vypadá takto. A pojďme ji vyřešit. Takže zase si nejspíš zvolím metodu dosazovací, takže vyjádřím si teda x. X bude teda 15 plus y a dosadím do druhé rovnice. Takže místo x píšu teda 15 plus y, to celé na druhou, minus y na druhou se rovná 825. Tak roznásobím, samozřejmě roznásobím podle vzorce a plus b to celé na druhou, takže 15 na druhou, což je 225, plus 2ab, takže 2 krát 15 je 30, krát y, plus y na druhou, minus y na druhou opíšu, se rovná 825. Tak, y na druhou se mi odečte. Zůstane mi teda 30y se rovná a na pravé straně 825 minus 225. Jo, 825 minus 225 to je 600. No a pak už teda jenom vydělím 30. A získáváme, že y je 600 děleno 30, což je 20. Jo, takže to je jedno číslo. Jedno číslo je 20. A to druhé číslo je 15 plus 20, což je 35. Tak a učili jsme teda čísla a úloha je tím hotová. Tak já vám teda děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za lajky, odběry, po případě další sdílení a budu se na vás těšit u dalšího videa.